Dobrý den, vážení uchazeči, jmenuji se Jan Máče a jsem prorektorem pro studium Vysoké školy hotelové v Praze. Chtěl bych vás seznámit s její historií i současností, se studijními programy a jejich specializacemi, které můžete studovat, ale i s dalšími aktivitami, které můžete na naší vysoké škole zažít a podílet se na nich. Naše vysoká škola byla založena v roce 1999 a je tak jednou ze 3 nejstarších soukromých vysokých škol v České republice. Od samého počátku se snažíme profilovat jako neuniverzitní, profesně orientovaná vysoká škola se zaměřením na oblast hotelnictví, cestovního ruchu a marketingu. O tom, že jsme úspěšní, svědčí i skutečnost, že do letošního roku úspěšně absolvovalo naší školu přes 7700 studentů všech oborů a specializací. V současné době nabízíme studium jak v bakalářském, tak v magisterském stupni v prezenční i v kombinované formě studia. Bakalářské studium je standardně členěno na 6 semestrů v trvání 3 let, magisterské studium potom na 4 semestry, tedy na 2 roky studia. Studium jak v bakalářském, tak v magisterském studiu je možné si prodloužit o 4 semestry, takže bakalářské studium můžete maximálně studovat 5 let, magisterské studium potom 4 roky. Nabízíme studium jak v prezenční, tak v kombinované formě studia. Prezenční forma to je standardní, takzvaná denní forma studia, to znamená, že studenti navštěvují školu pravidelně po celou dobu semestru. Semestr je u nás standardně 13 týdenní, výuka začíná většinou v zimním semestru poslední týden v září a končí buď těsně před Vánoci nebo první týden v lednu. Potom následuje zkouškové období a od přibližně 20. února probíhá až do konce května letní semestr a zase následuje do konce června zkouškové období. Pokud jde o kombinovanou formu studia, tak tam ta je organizována trošičku jinak. Jedná se o studium, které možná je známo spíše pod starším názvem studium dálkové nebo při zaměstnání. Studium kombinované se skládá ze 2 forem. Ta první ta je prezenční, která probíhá většinou tady u nás na škole. Má formu týdenních soustředění, ve kterých probíhají bloky přednášek jednotlivých předmětů. A druhou formou nebo druhou složkou kombinovaného studia je forma distanční, ve které se studenti připravují sami. Rozdíl mezi prezenční a kombinovanou formou tedy spočívá zejména v tom, že studenti prezenční formy jako součást studijního plánu absolvují taky povinná cvičení, která v kombinované formě jsou nahrazeny právě samostudiem. Protože víme, že kombinovaná forma studia je formou náročnou, tak se snažíme studentům všemožně pomoci. Jako podpora studia je zpracována celá řada pomůcek, jako jsou například studijní opory, které jsou umísťovány v našem elektronickém informačním systému a umožňují tam studentům lépe zvládnout samostatnou přípravu a kvalitně obstát ve studiu. Nároky na prezenční i kombinovanou formu jsou jinak naprosto stejné. Studenti absolvují stejné zkoušky, v průměru za semestr je do studijního plánu zařazeno okolo 5 zkoušek z různých předmětů. V rámci daného studia studenti absolvují kromě předmětů také odborné praxe a další složky studia. V současné době studuje na vysoké škole hotelové přibližně 1000 studentů z 15 zemí světa. Zde se dobře ukazuje, že obory, které nabízíme, jsou velmi internacionální a jejich absolventi nachází dobré uplatnění na trhu práce nejen v České republice, ale v rámci celého světa. Ve studiu převažují studenti prezenční formy studia, nad studenty kombinované formy. Jsme tedy standardní vysoká škola, která žije běžným studentským životem. Za normálních podmínek se tady potkáváme s celou řadou studentů v přednáškách, cvičeních, na konzultacích, které jsou zajišťovány našimi akademickými pracovníky. Vysoká škola hotelová totiž disponuje
poměrně rozsáhlým sborem akademických pracovníků, kteří realizují výuku. Jedná se o 30,8 interních akademických pracovníků, 10 docentů, 13 pedagogů s titulem doktor. Kromě nich se na výuce podílí také celá řada odborníků z praxe, kteří pomáhají studentům předávat své znalosti, poznatky z řízení podniků v oblasti služeb. V roce 2018 naše vysoká škola úspěšně prošla procesem akreditace nových studijních programů podle novely vysokoškolského zákona. Byli jsme jedna z prvních vysokých škol v České republice, která tímto procesem úspěšně prošla. A od roku 2018 probíhá výuka v nově akreditovaných studijních programech a jejich specializacích. V loňském akademickém roce 2019-2020 již probíhala výuka v nových studijních programech ve všech semestrech studia a první absolventi absolvovali úspěšně i státní závěrečné zkoušky. V současné době tak Vysoká škola hotelová má akreditovány 3 studijní programy v bakalářském a i v magisterském stupni studia. V bakalářském stupni studia jsou to 2 studijní programy. Studijní program hotelnictví, cestovní ruch a marketing, který je vyučován v českém jazyce. Tento studijní program se dělí na 3 specializace: hotelnictví, cestovní ruch a marketing ve službách. Druhým studijním programem bakalářského studia je potom program Hospitality Management, který je vyučován celý v anglickém jazyce. Tento studijní program se nedělí na specializace a jeho obsah je totožný se studijní specializací hotelnictví v českém jazyce. V magisterském studiu můžete navázat studiem programu hotelnictví, cestovní ruch a marketing, který má také 3 specializace: management hotelnictví a lázeňství, management destinace cestovního ruchu a marketingový management v cestovním ruchu a hotelnictví. Je tak zajištěna prostupnost všech specializací studia z bakalářského do magisterského stupně a student, který zahájí bakalářské studium, může úspěšně rozvíjet svou specializaci až do úrovně zakončení magisterského studia a získání titulu inženýr v dané specializaci. Samozřejmě je možné i změnit v průběhu studia specializaci, takže pokud zahájíte studium například ve specializaci hotelnictví v bakalářském stupni, můžete v magisterském stupni zvolit třeba specializaci management destinace cestovního ruchu nebo marketingový management v cestovním ruchu a hotelnictví a rozšířit si svoji kvalifikaci a znalosti. Všechny studijní programy obsahují jednotný ekonomicko-manažerský základ studia, který připravuje studenty na řízení a ekonomiku podniků v oblasti služeb. Obsahuje jak teoretické předměty, tak i předměty aplikované, které rozvíjí ty základní znalosti a připravují studenty pro řízení podniků v oblasti ekonomické. Dále všechny programy obsahují odborné předměty, které vytváří profil dané specializace a povinně volitelné předměty, které vhodným způsobem doplňují znalosti studentů. Protože obor služeb, cestovního ruchu, hotelnictví a gastronomie je oblastí, která je provázaná se světem, pohybuje se v mezinárodním prostředí, tak proto je na naší škole kladen velký důraz na výuku cizích jazyků. Všichni studenti povinně studují 2 světové jazyky. Jedním z nich je angličtina a druhý jazyk si student volí z nabídky francouzštiny, němčiny, španělštiny a ruštiny. V bakalářském studiu je výuka jazyků organizována tak, že angličtina je vyučována v 5 semestrech a druhý volitelný jazyk je potom vyučován ve 4 semestrech. Jednotlivé semestry jsou zakončeny zápočtem a poslední semestr je v bakalářském studiu zakončen složenou zkouškou. V magisterském studiu se studují také 2 jazyky, oba 2 po dobu 2 semestrů, až jsou zakončeny zápočty. Protože jsme vysoká škola, která se profiluje jako profesně orientovaná, snažíme se o těsné sepětí s praxí.
Naši studenti v rámci svých studijních plánů povinně absolvují odborné praxe. Tyto praxe absolvují v podnicích, které jsou orientovány do oblasti hotelnictví, gastronomie, případně cestovního ruchu. V bakalářském stupni studia jsou v rámci studijního plánu realizovány 2 praxe, obě 2 v trvání 6 týdnů. Studenti za absolvování praxe a napsání závěrečné zprávy získávají zápočty. V magisterském stupni je pak 1 praxe, také v trvání 6 týdnů, která je také zakončena zápočtem. Protože jsme si velmi dobře vědomi internacionálního charakteru studovaných programů a jejich specializací, tak naše vysoká škola klade velký důraz na mezinárodní vztahy, na možnost studia v zahraničí a také na možnost realizace praxí v zahraničí. Vysoká škola hotelová je dlouhodobě druhou nejúspěšnější soukromou vysokou školou v rámci programu Erasmus+. V současné době máme partnerské vztahy se 27 vysokými školami ze 17 zemí, zejména Evropské unie. Studenti pravidelně vyjíždí na studijní pobyty v těchto zemích, které jsou v rozsahu pravidelně 1 semestru. Ve výjimečných případech je možné si studijní pobyty prodloužit na dobu 2 i více semestrů. Pokud student vyjede na zahraniční vysokou školu, tak tam absolvuje předměty, skládá z nich zkoušky a po návratu jsou mu tyto předměty uznávány a tím má splněnou část svého studijního plánu. V rámci zahraničních vztahů spolupracujeme s vysokými školami v řadě zahraničních destinací. Velmi často naši studenti vyjíždějí na vysoké školy ve Velké Británii, ve Španělsku, v Portugalsku, v Německu, v Rakousku, ale také v pobaltských zemích, v Řecku, ale třeba také na Slovensku. Nedílnou součástí studijních plánů jsou také odborné praxe. I ty je možné absolvovat v zahraničí v rámci programu Erasmus Praxe, kdy studenti vyjíždí do partnerských podniků v zahraničí, konkrétně se jedná zejména o Řecko, o Španělsko, Irsko, případně o další evropské země. Pracovní pobyty v zahraničí jsou většinou v období letních prázdnin, v trvání 3 až 4 měsíců. Výhodou samozřejmě je to, že studenti vyjíždějí do podniků, které jsou partnerské, které naše vysoká škola zná, kde jsou zaručeny podmínky pro výkon praxe tak, aby to přispělo k vzdělání těch studentů a získání odborných dovedností v daném oboru v mezinárodním prostředí. Naše vysoká škola, protože je profesně orientovaná, tak je samozřejmě také patřičným způsobem vybavená. Máme zde celou řadu odborných učeben, které jsou zaměřeny na výuku profesních předmětů, odborných předmětů. Jsou to tak například gastronomická posluchárna, cvičná kuchyně, bary. Máme ale samozřejmě také kvalitně vybavené jazykové učebny, počítačové učebny a tak dále. V současné době probíhá u nás výuka distanční formou vzhledem k opatřením, které zabezpečují hygienické standardy. Jsme tudíž vybaveni i kvalitním systémem pro distanční výuku pomocí videopřednášek, pomocí sdílení informací, chatů a tak dále. Pokud budete mít zájem o získávání aktuálních informací o naší škole, můžete nám nechat svůj e-mail a my vám na něm budeme pravidelně zasílat informace, které se týkají nejenom chodu školy, ale zejména přijímacího řízení. Pokud máte nějaké dotazy a zajímají vás ještě nějaké informace,
můžete využít chat pod tímto videem a nebo odkaz na online setkání. Tady vidíte obrazovku našeho webu, ve kterém je možné se přihlásit. Já vám děkuji za pozornost a těším se, že se brzy uvidíme na půdě Vysoké školy hotelové, že se s vámi potkám například v září na jedné z prvních přednášek vašeho prvního semestru studia naší vysoké školy. Přeji vám hodně štěstí, úspěchu maturity a úspěšné studium na vysoké škole, třeba té naší. Děkuji za pozornost.